Takže Vlastíku, co dneska uvidí u návštěvníci tady ve Staré Břeclavě na 31. hudeckých dnoch? No, dneska je ve Staré Břeclavě, tady uvidí u gajdošskou muziku ze Staré Břeclavy, cimbálovou muziku Olina, cimbálovou muziku Ohnica, cimbálovou muziku Vlasti Gricovej, cimbálovou muziku Mírka Minksa z Velké a cimbálovou muziku Michala Miltáka ze Strážnice. Ty tady máte tolik muzik, že to nejsi schopný stejně zapamatovat. No čověče, mám s tím problém, protože každý rok ty muziky se mění a víceméně se to střídá po nějakých 5-6 rokách, že se to promílá furt tam a zpátky a nevíme vždycky před týma hudeckýma, jak to bude. Takže vy se snažíte z různých regionů semka dostat. Jasné, pochopitelně, vždycky se snažíme vlastně celý ten záběr těch regionů dostat dohromady, aby tady byla nějaká rozmanitost v těch muzikách, aby tam předvedli ty regiony, jestli Podluží, Horňácka, Dolňácka, aj třeba takového toho nového Podluží, jak říkají. No, to je které, prostě takové to nové Podluží? No tak nové Podluží je víceméně tady to Mikulovsko a tam ten konec. Takže aj tam vlastně se to budí ten folklor, nebo funguje ten folklor, takže aj temu to se musím jakýmsi způsobem přizpůsobit. Vlastíku, 31 roku to už je dost, že? No to je hodně, ale vlastně ve Staré Břeclavě se pořádají hudecké dny jako takové v tento kulturáku nějakých 8 roků, od roku 2006, kdy jsme to přebrali vlastně z města Pobřeclavanu, který pořádal ve městě ty hudecké dny, tak jsme to vzali pod své křídla, protože tam nastaly nějaké problémy, ale to prostě jsme se s tím museli vypořádat a děláme to tak, jak to děláme. No a teďka je teda nové vedení na radnici tady v Břeclavě, no a dokonce jeden místostarosta je ze Staré Břeclavy. Ano. No a je možnost teda, že by to stáhl na kulturák do centra. No, to je otázka, zatím se nevyjádřil, ale podle těch rozhovorů, které jsme tady dneska i měli, tak si myslím, že to nebude chcet stáhnout do města, že tam spíš bude jako ty městecké akce, které se běžně pořádají přes rok a ty hudecké ostanou asi tady. Tady je pěkné prostředí, to je takové domácí, se mi zdá, skutečně no, tady je příjemné. Je to prostředí takové domácí, ale pro některých lidí je to bokem města, což jako jim dělá některým trošku problémy, no ale myslím si, že tam je to otázka každého, jestli je ochotný sem dojet autem, sem nebo zaplatit si taxíka, nebo to už je jedno. Dneska jsem si ještě všiml, jak tady moderoval ten Jožíček z toho Horňácka, z toho Lipova, kde vzpomínal hudecké dny Slávka Volavého. On si to ještě nevědomil, že už to prakticky nejsou hudecké dny Slávka Volavého, že? To byly jen první ročníky, ne? Nebo jak to... Je fakt, že ty první ročníky byly jako hudecké dny Slávka Volavého, které vlastně doktor Jožka Kobzík vlastně založil nebo začal s tím a potom vlastně to bylo, že se to přejmenovalo vlastně na hudecké dny Jožky Kobzíka a potom vlastně už z toho vznikly akorát hudecké dny, protože nebudem jmenovat a furt někoho vytahovat na vrch. Jako pochopitelně vážíme si tady těchto kapacit nebo tady těch muzikantů, kteří byli, ale nebudeme to víceméně dál roztahovat a nechme to tak, jak to je, aby to bylo jenom hudecké dny a jako tam už potom nemáme co o tom dál, jako dál řest. Otázka je víceméně té kvality, která tady se prezentuje. Na kvalitu potřebuje samozřejmě i peníze, to znamená, že jak se vám tady získávat peníze na takovouto akci? Je to tajemství nebo to? Není to tajemství, abych ti řekl pravdu, tak tady ten základ musím poděkovat městu Břeclav, které je vlastně největší sponzor těchto hudeckých dnů a potom teda to tahne Slovácký kružek s tím, teda, že hromadu práce tady naše ženy a chlapi vlastně ze sboru udělají,
které vlastně jsou bezplatné, dá se říct. A ten zbytek prostě se vždycky nějak zežene a zbytek doduje nebo doplatí slovácký kružek. Tak já myslím, že to mě už stačilo. Vidím, že už začínáš kašle, aby si zapalil cigaretu, nekuríš. Ne. Kuríš? Ne, mám trošku vyslé skrku. Tak dáme si vínka. Prosím tě, Vlastík Horák, tady je to starosta slováckého kružku Breslav. Stará Breslav, to je víc, to je rozdíl. Až je, to je rozdíl. Takže vy máte... To je veliký rozdíl, protože my jsme čtvrtí. Břeslava je Břeslava, Stará Břeslava je Stará Břeslava, Poštorňa je Poštorňa a Charvatská je Charvatská. A každý má svoje. Každý má svého starostu, protože v každém v tém satelitu, dá se říct, je slovácký krůžek. První slovácký krůžek byl založený ve Starej, potom byla Poštorňa, potom byla Charvatská vlastně nakonec. Takže tam je to takové specifické, že každá ta dědina má svoje a vlastně z toho vychází. Aha, vidíš to? Z svých tradic. Teďka jsme to trošku do toho nenápadně rýpli. Protože tam třeba ta Poštorňa Chorvatská, ta spíš tíhne k tomu Chorvatsku a k tomu novému světu, dá se říct. A to je takové trošku inačí podloží, tak jak my jsme, protože my jsme vlastně ještě to staré stará Břeslava. My to staré podloží, my patříme do toho starého podloží, ale tady toto už je takové to inší, nebo jako... Rozumím ti. Ne, nové, neřekl bych nové, protože my jsme spolem vyrůstali, my jsme spolem toto, naši stařeci ještě spolem vyrůstali a tak to prostě je, ale ty tradice a takové ty zvyky jsou v každé té dědině trošku jinačí. No a teďka se ještě zeptám, jako naposledy jsme to rýpli, a se scházíváte všichni dohromady, máte jasné, nějakou akci společnou, takovou pěknou? Dneska třeba starosta krůžku z Poštorně tady byl, nebyl by tady. No dobré, ale já myslím všichni členové, jestli máte nějaký bal nebo něco? No máme, na Krovém plesi se scházíme všetci, potom se scházíme víceméně na Krovém výletě a tady na těchto klasických akcích, které jsou víceméně jako dědínské nebo naše, tak tam se to skázá. Ne, že by se skázali všetci člení, no, ale skázáme se. Takže spolupráce je? Jasné. Musí být. No? Dobré, Vlastíku. Takže nech vám to zítra vyjde, dneska nech vám to vyjde, já už jsem zase někde jinde. No a budu pochopitelně také tady s váma večer. Tož víte. Že jsou rád, že dneska je došlo tolik lidí, kteří došli, a zajtra, kdyby došlo dvakrát tolik, bylo by to dobře. Tak děkuju. Já také. Vítaj.